My se tady nacházíme ve výstavě, která má několik částí. Je to teda hlavně Kamila B. Richter, moje žena, umělecká partnerka a kdo ví, co ještě všechno. A je to, tady jsme ve výstavě jejich obrazů, kterým se ona hned vyjádří, který ale mají, to už můžu teď prozradit, nějaký background v digitálním světě, nebo v digitální technologii. Vycházím samozřejmě z médií, jak možná je to vidět z digitálních médií. My jsme s Míšou hodně dělali projekce předtím, než jsem začala malovat. A jednalo se samozřejmě o pohyb světla v prostoru a já jsem se vlastně, mě začalo zajímat, jak to zachytit ve statické formě. A díky tomu jsem se dostala k malbě, že jsem začala zkoumat způsoby aplikace barvy tak, aby se zachytila ta proměnlivost toho světla během času. Takže jsem se nakonec dostala k iluzionistické malbě, kde se používají lazury, kde to světlo prostupuje těmi lazurami a mění se podle úhlu dopadajícího světla nebo barvy. A snažila jsem, byly to spíš takové vizuální experimenty. Používala jsem k tomu kameru, která je z roku 2006 a která za tmy prostě už nebyla schopná vůbec tu realitu pobírat a prostě různě ji deformovala. Natáčela jsem s tím videa v různých scénách různých měst po světě a z těch videí jsem potom vybírala různý frames, různý obrázky statický, který jsem potom přenášela na plátno prostřednictvím těch lazur. Ta má kamera prostě po určité době začala projevovat chybu, která způsobovala to, že z toho obrazu udělala naprostý chaos. Já jsem to samozřejmě dlouhodobě zkoumala, než jsem zjistila, že vlastně tenhle chaos má určitý řád v sobě, který se dá, prostě vlastně má svoji vnitřní logiku a dá se nějakým způsobem z toho chaosu ta logika zachytit. Takže jsem dál nahrávala videa tou rozpadlou kamerou, která ovšem nedělá zaprvé ten chaos vždycky stejný, dělá ho po každý jinak, ne v závislosti na okolních podmínkách, ale na těch vnitřních té kamery, to znamená, ta kamera se někdy tu chybu nedělá a někdy dělá úplně jiný druh chyby, třeba než, takže to nemám absolutně pod kontrolou a vlastně dávám prostor spíš té rozpadlé technologii. Takže další místnost je vybavená čtyřmi svislými monitory, na kterých běží čtyři různé animace. Jsou to non-fundable tokens. Tak jsem jenom chtěla tady přidat k tomu, jak jste říkal, o tom, jak vlastně všude probíhá ta forma proměnlivosti jak těch starých médií, tak i těch jakoby nových médií. Tak tady je to krásně vidět v tom kontrastu jednak s tím obrazem, který sám o sobě stárne, ale i tady, jak máme jednu starou obrazovku v kontrastu k těm novým a ona už má taky takovou patinu tady, kde je vidět to stáří toho média oproti těm novějším technologiím. Je tady ten čas hezky pracuje. Celou malířskou kolekci doplňují tři instalace. Jednak je to surfing, je to barokních lázních, to je site specific instalace, která reaguje na aktuální děj ve světě, vlastně přenáší zprávy, které běží na Google, aktuální zprávy do takové své
do takových jazykových hieroglyfů a ty jsou promítány do prostor barokních lázní a my se ocitáme jakoby v toku těch informačních dat. Pak druhá instalace, ta není site specific, je to její starší práce, se jmenuje InfoSpecies a jsou to takové jako infodruhy, zase vizualizuje sběr z globálních statistik a jsou to statistiky třeba, jak vzrůstá zalednění populace na jednotlivých kontinentech na světě, jaké se dějí katastrofy a ona v nějakém dlouhodobější perspektivě a ona tyto informace přenáší, ty grafy přenáší vlastně do obrazu a zmotňuje je a vytváří z toho jakoby nové živočichy. Vznikají můry, netopíři, taková jako prazvláštní novodobá efemerní prostě zvířata, které de facto ale vytváří lidé svým působením na zemi.